Roušky nám sice někdy znepříjemňují život, ale přesto existují lidé, kteří je doslova milují. Tato tři znamení zvěrokruhu si užívají, když je nebe zatažené a venku chčije a chčije. Možná by to do nich málo kdo řekl, ale ve skrytu duše mají váhy rády dramatické okamžiky. Bouřky jsou pro ně fascinující přírodní divadlo. Síla blesku, dunění hromů a prudký vítr. To všechno dohromady vytváří výjimečnou atmosféru plnou emocí. Když se blíží bouřka, váhy se těší na okamžik, kdy si mohou připomenout svou vlastní vnitřní sílu. Ale také jim to pomáhá nalézt klid a rovnováhu v harmonii přírody, protože bouřka je její neodmyslitelnou součástí. Štíři bouřky přirozeně přitahují. Jsou vášniví a intenzivní, proto si užívají, když se něco podobného odehrává za jejich okny. Štíři se těší na intenzivní vůni vzduchu a zvuky hromů, které je naplňují pocitem energie a vzrušením. Bouřka pro ně znamená čas, kdy se mohou odpojit od všedních starostí a přivítat tajemno a sílu přírody. Ta jim dodává energii pro jejich vášnivý a intenzivní život. Lidé narození ve znamení Kozoroha vidí v bouřce příležitost k proměně a růstu. Jsou vytrvalí a odolní a tak se nebojí čelit bouři a překonávat překážky, které jim život přináší. Bouřka pro ně znamená také test schopnosti přizpůsobit se změnám. Kozorozy jsou připraveni využít energii, která se uvolňuje v bouři a proměnit ji na svou vlastní sílu a odhodlání k dosažením svých cílů. Bouřka je pro ně v jistém smyslu symbolem odvahy a možnosti vykročit vstříc novým výzvám. A to je vše a já se běžím schovat.